Taky čus, vítám u mého prvního vlogu nebo videa. Já se říct, že vlogu. A teď se nacházíme u mě doma. Ty televize vzadu si samozřejmě nevšímejte. Vypadá hrozně to bola. Kravina. No, co řeknu slušně. Nebudem sprostý v prvních videích. My tady zrovna hrajeme hru Counter Strike 1.6, to zná každý normální člověk. Global Offensive ještě nemám, to se teď sahuju. Takže jen tak prostě jsem si chtěl zahrát něco, protože už je 9:30 večer a to je prostě sestra mi sem naleze, mám ještě malou sestru a takže když mi se nebude líst, tak mu točit video, protože ona se takhle otravuje. Takže by to nebylo dobrý, nebylo by to dobrý tady mít, ale jsem to chtěl, jo. Takže budeme prostě natáčet vlogy, takhle možná 2 hodiny s kámošem a spíš o tom koncem srpna, teď už je jak 20. Jo, 29.7. Červenec. To rychle ubíhá lidi a to je hrozný. Já nesnáším, když ubíhá prázdniny, to je úplně na hovno, ale úplně. Podle mě nejvíc prostě štve, že prostě ubíhá prázdniny. Vidíte, mám účes. Tak mi to nechce držet poslední dobou, měl jsem ty vlasy úplně nahoru. Měl jsem je hrozně. Teď to vůbec nejde, teď mám to ty boky. Já jsem tam nějaký věci, ale to je jedno. Takže jenom taková informačka. A můj počítač. Ten nebudu mít lepší. 2017 za 2 roky. Jo. Pokud budu mít tak na 10 lajků video. U těch nějak. Potom co začnu natáčet, aspoň tak měsíc, 2. V ty školních, tak budu mluvit na obden, nejhůř obden. Video. A nebo když bude fakt krize, tak za 3, jo. A teď jsem dostal velký hit down, a teď jsem chtěl v Counter Strikeu, takže a mě to celkem nezajímá, jestli jsem týpnul nebo ne, takový her je milion. Ale možná budu mít nadále přes iPhone. Toto je video v nejhorší kvalitě. Nejhorší. To je úplně nehovno kvalita. A možná co slyšíte, ale to je protože střílí z Defendera, terorista. Já hraju za teroristy a Defender je dobrý. Mají dobrou sniperku za $5,000 a je úplně luxusní. A nebo se teďka hrabat na se to fakt máme plánu. To jsme to chtěli. A já mluvím úplně debilně, já vím, úplně, ale ten hlas je úplně hrozný. Všichni si říkají, že mluvím jako úplný, tak dobře, s prominutím úplný čurák. Takže já to vypnu, nebo aspoň to, protože ten zvuk je hrozný. A nebudeme si nic pouštět do vlogu, je to vlog. A je to můj novým kanále, novým. Jak se jmenuje? Ujojoj. Počkat. A to řeknu. To nebude, to prostě uvidíte můj kanál a subscribe a dáte odebírat prostě. Američané nejsou to, takže jsou blbý keci tohle. Američané by se nerozuměli, nebo Angličani ne, nerozuměli. A to je moje první video, jako měl bylo třeba Google. Nevím, napište mi do komentářů, jaký je váš idol, jako, nebo jaký je vás prostě vzor, podle koho jste začali natáčet. Nebo podle koho myslíte, že youtubeři začali natáčet, třeba já jmenuji se Martin, se natáčel podle Google začal. Hned týden potom, nebo něco takového říkal, potom co natáčel Google, nebo něco takového, možná to je úplná krovina. Ale koukám na replay, pokaždý, já miluju replay, prostě já nevím proč, ale musím to vždycky vědět. Naprosto retardovaný tam je, Steak, Gogo tam nebyl. Jmenuji se Martin, Eva Farná tam byla v tento díl už tentokrát. Mám křivý zub, nemůžete vtipnout, nevím proč, ale nevím, já když jsem byl malý a běžel jsem proti oknu, tam my bydlíme to bytovce, jako tam byla bytovka a tam měl někdo tam zrovna otevřel okno, já běžel
Bylo mi asi 5 před 9 letama, nebo kolik, 9 no. Ne. 7 nebo 8 myslím, no, 13 no. Je. I myslím, že jo. Jsem narazil, úplně jsem spadl na hedku. Prdeli. Zův tak. A rovná se mi, měl jsem úplně takhle bylo tohleto. Bylo tady, uprostřed. Ten zub byl úplně nakřivo, takhle úplně se vohnu, takhle byl. Takhle. Tohle video bude asi mít 7 minut. Pak už to nebudeme mít kam dávat, ale sorry za to. Kvalitu je to hrozná. Přes iPad budeme natáčet přes iPhone. Ale iPhone to prostě až tak aspoň za rok, nebo to. Nebo prostě, já nevím, nebo jste upravovat čůrák. A tak, tady se to. A nebudu staru na to. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, můžete dát like. Tomu věřím, že dáte. Nebo prostě dejte like, lidi všichni, co znám. Nebo neznám, to je jedno, ale prostě se na to koukněte se na to a prostě se na to koukněte, dejte like. Prostě dejte like. Neříkám o sobě, že jsem nějak dobrý, ale čau. Uvidíme se u dalšího videa. Bude zítra. Tak kecám. Chtěl jsem vám říct ještě jenom, budeme v Chorvatsku natáčet videa. Vlog, Chorvatsko, shit. Budeme chodit, to potom hned budu mít iPad. Budeme jezdit na longboardu. Teď je večer, teď vám to moc nemůžu říct. Už bude tak 3 čtvrtě. No, teď přesně 21:45, kámo. Můj počítač vám ukazovat nebudu, to je další video. Možná natočím teď video, nevím, jak se mi bude chtít. Takže jako... Tak to by bylo asi všechno. Zbytek věcí, které by vás hodně zajímalo, by vám ukážu zítra.